Comenius opět po roce umožnil návštěvu otrokovického gymnázia studentům ze zahraničí. Tentokrát přijeli mladí lidé ze 6 zemí světa. Studenti se zapojili do společné tvorby vánočních ozdob a také přednesli národní písně či koledy. Máme tady lidi i z relativně exotických zemí, třeba z francouzského Martiniku. Měli jsme sice na začátku trošku problémy, respektive ještě máme, protože nejezdí doprava, takže máme ještě Portugalce v Praze na letišti a budeme je složitě dopravovat vůbec do Otrokovic. V této chvíli probíhají dílny, kdy ukazujeme české tradice. Dokonce to je uděláno tak, že v pátek mají žáci se převléct za Mikuláše a čerty a anděli a chodit po škole, tedy i cizinci, takže si myslím, že to bude pro ně relativně velký zážitek. Kromě těchto běžných aktivit nebo takových zaměřených na ty tradice, tak samozřejmě se seznámí s městem, půjdou do Barumu Continental, jedou do Rožnova pod Radoštěm do Skanzenu, takže myslím si, že se snažíme, aby jakýmsi způsobem ten region poznali a měli nějaké zážitky. Přípravy probíhají celkem hekticky, začne to tak pozvolna, připravujeme to tak 2 měsíce, do toho pak přijdou studenti a řeknou, že mají ples a potřebují škrtnout celý můj sobotní program, takže je to někdy zajímavé a máme nápady, dáváme to dohromady s kolegy, se studenty, necháme si samozřejmě poradit, někdy mají lepší nápady než my. Mezi studenty to funguje, oni mají Facebooky, oni jsou takový ti zdatní v technologiích, mezi učiteli už je to trošku horší, někteří jsou na komunikaci zdatní a odpovídají, třeba Poláci, ti odpovídají tak během 5 minut, nevím, jak to dělají, tam musí mít nějaký dobrý systém, naopak třeba Němci s těmi jsem měla problém, protože ti mi odpovídají tak na každý 50. e-mail. Takže záleží, jo? Někdy ta povaha, o které si myslíme, že bude fungovat, jak ti přesní Němci, a tak není úplně pravda, naopak třeba Francouzi mohou komunikovat celkem zdatně. Jaká je pak ta samotná atmosféra? Tak to je báječná, já to můžu říct. Zatím tedy začínáme, máme za sebou první den, řekněme, ale děti už se nám začínají poznávat, už si začínají užívat spolu vůbec ten čas, který tráví, takže de facto nepotřebují ani moc nějaký program, oni si vystačí o přestávkách, když sedí a baví se a my to tam jenom dotváříme a děláme jim takové to pozadí. Stíhají studenti komunikovat v cizím jazyce? Myslím si, že ano. Překvapivě i ti nejmenší mají nejmenší problémy. Ti dokážou přebíhat mezi angličtinou, němčinou, jak se zrovna hodí a kdo zrovna k ním přestoupí a dokonce snad i francouzsky. Takže opravdu tam komunikační problém není. Pokud už ten student nějak mluví, tak si myslím, že tam není problém. This is a very good program and this one is the real Europe. No politic. Politic makes blah, blah, blah. You see French and Czech and German and Poland and Estonia students works. She works and the politic was blah, blah, blah. And this is very, very good. And they thank you for Czech Republic. It's a very good program. It's for my heart. It's for the hearts from the pupils. Thank you. Alle Jahre wieder. Das Christuskind auf die Erde nieder, wo wir Menschen sind, kehrt mit seinem Segen ein in jedes Haus, geht auf allen Wegen mit uns ein und aus. Ist auch mir zur Seite, still und unerkannt.
dass es treu mich leitet an der lieben Hand. Osmdesát let skautingu v Otrokovicích připomíná výstava v Otrokovické besedě. V prvním patře kulturního domu jsou vystaveny historické dokumenty i například kompletní skautský stan. Otrokovičtí skauti už od roku 1968, kdy ta klubovna byla postavena na tom místě, sídlí vedle technických služeb, vedle veslařské loděnice na Baťově. Jdeme i klubovnu, děti se schází jednou týdně na zkouškách, vlastně jsou rozděleni podle věkových kategorií holci, kluci, holky, kluci. A kdyby se chtěl někdo přihlásit, tak prostě ať přijde, zjistí si na internetu kontakty, a když si tam scházíme, může přijít a domluvíme se. Jaká je hlavní činnost otrokovického skautu? Taková jako každý jiný skautů na celém světě, jo. To znamená, kromě toho, že se pořádají ty schůzky každý týden, tak jsou to akce, třeba nějaké výpravy a podobně, a to všechno potom završuje tábor. Ale náplň těch schůzek bývá velmi rozmanitá, to znamená jinak je výchovná organizace, takže vlastně výchova, to znamená, řekněme, od poznávání přírody přes obecné povědomí třeba o státních znacích třeba nebo o státu, o městě, vlastně takový celkový rozvoj toho dítěte. No. Co by měl umět nebo znát doopravdový a pravý scout? Tak v prvé řadě je pravý scout, nebo ten, jakoby, jak to říct, ne pravý scout, ale ten, který se cítí být naplno scoutem, tak by měl být v prvé řadě čestný. To je ta věc, zároveň první bod scoutského zákona, že scout je čestný. A ty další vlastnosti už potom záleží na osobě každého, ale měl by dodržovat skautský zákon, těch 10 bodů. A když jako vezmu na mátkově, takže vlastně chrání přírodu, chrání výtvory lidské, je spořivý, je veselý a tak dále, tak dále. Je mezi dětmi z Otrokovic zájem o skauting? Řekl bych, že jsme trošičku pod průměrem jakoby zbytku republiky, kde vlastně ve zbytku republiky nebo obecně jakoby skautů dětí v Junáku přibývá rok od roku. V Otrokovicích jsme už několik posledních roků furt na tom stejném čísle, ale ty děti se nám hodně střídají, takže ne třeba každého to zaujme, takže ten počet je takový furt stejný. Kdybyste chtěl přilákat nové skauty do vašeho oddílu, co byste jim vzkázal? Řekl bych jim, že zažijou určitě dobrodružství, poznají nové kamarády, zažijou to, co by třeba jinde zažít nemohli, naučí se spoustu nových znalostí, dovedností, vyzkouší si spoustu věcí. Do Trávnické základní školy zavítal Mikuláš. Tamní osmáci si totiž pro své spolužáky připravili pestrý program, při kterém obešli celou školu a zpříjemnili tak výuku nejen těm nejmenším. Do této třídy jsme se nejvíc těšili. Já vám to řeknu. Už 15 let tady procházím se svou čertovskou bandou a z nebe se k nám přidají vždycky Mikuláš se svými anděli.
A v této třídě je vždycky nejkrásnější výzdoba, nejhodnější děti. A dokonce i pro nás je tady něco připraveno za to, jak jsme se na vás nachystali a jak chceme vyslechnout to, jak jste po celý rok pracovali, jak jste se chovali. Tak já tam jim pozvu ty čarky a oni budou stát vzadu. To je taková záloha. Jak bude někdo zlobit, tak mají pytle, řetazí, bodce, trojzubce a já nevím, co všechno. Zuby velké, tak se bouří, už to nemůžu vydržet. Takže já se pustím. Potom přijde Mikuláš se svojí krásnou skupinou andělů a ti snad budou hlavně hovořit a hlavně vám budou předávat dárky. Takže. Podíváme se do knihy hříchů, co nám říká o vaší třídě. Chtěl bych pochválit všechny žáky za pěknou práci ve vyučování, za domácí přípravu, za snahu a píli. Chválím všechny děti za pěkné kamarádské vztahy, které máte mezi sebou. Proto všichni dostanou od Mikuláše malý dárek. Původně však chtěl čer donést klukům trochu uhlí, ale anděl mu to zakázal. Sebral jsem je. Nejrůznější oblečení, knihy, hudební nástroje, lyže, kuchyňské spotřebiče a mnoho dalších věcí bylo možné zakoupit na charitativním bazaru, který uspořádala v otrokovické besedě Naděje Otrokovice. Výtěžek z prodeje putoval na zlepšení vybavenosti samotných klientů Naděje. Dneska tady probíhá dobročinný bazar, hravý, nedrahý, co od lidí jsme vybrali, tak se snažíme pomoct proměnit, takže jsme nasbírali od otrokovických občanů nebo od lidí jsme se sbírali spoustu krásných věcí a snažíme se to teda dneska v tu pomoc proměnit. Vybrali jsme asi zhruba 10 tisíc, zatím nevíme přesně, ale sešlo se nám asi 30 krabic oblečení, 15 pytlů oblečení, spousta hrníčků, prodáváme dobročinný nápoj. Kdo si u nás koupí svařáček nebo punč, tak dostane hrníček zdarma. Ty získané prostředky z dnešního dobrobazaru společně ještě se sbírkou, která probíhá v supermarketu Kaufland, Planeo Elektro a Albert, půjde na zakoupení antidekubitních madrací pro obyvatele Domu naděje. Už se stalo tradicí, že děti ze základní školy Mánesova, konkrétně z kroužku animace, pořádají vždy před zimními prázdninami přehlídku animovaných filmů.
Animan, jak se akce nazývá, se stal velmi oblíbeným jak mezi žáky, tak i rodiči. Samotnému promítání filmu pak předchází krátké kulturní vystoupení. Jsou to malé animované filmy, které tvoří žáci celý rok v jejich volitelném předmětu animace, takže probíhá to dnes tady ve školní jídelně Základní škola Mánesova. Jaké používáte techniky animační? Používáme v podstatě všechny možné techniky, které jsou dostupné na základní škole, takže ploškovou animaci, animujeme plastelínu, animujeme předměty a zkoušíme taky trošičku na grafickém tabletu v programech animačních už kreslenou animaci. K práci využíváme fotoaparáty, stativy, no a potom počítače, většinou pracujeme v programu Movie Maker, úplně takové ty základní věci. Jak moc baví žáky animace? Moc, protože jsme zjistili, že je to ideální vlastně forma výtvarné výchovy. Obsahuje to naprosto všechny složky a ještě navíc je tam ta technická stránka, takže je to prostě ideální výtvarná výchova. Není to úplně všecko, kresba musí být vždycky, ale jako je to takový současný trend. Letošní téma jsme vybrali jako horor, takže to bude děsivé letos. Už tak před měsícem nám paní učitelka zhruba řekla, že se chystá animan, tak jsme si chystali už věci a nacvičovali tu sestavu a potřebovali jsme k tomu jenom čas, ale my jsme začali tancovat tak před týdnem teprve, takže ta sestava není úplně dokonalá a teďka se malujeme a chystáme se, takže doufám, že to dopadne dobře. Animace, tak ono, většinou paní učitelka nám dá nějakou teorii, jako aby jsme zase něco věděli. Potom se nachystáme si pracoviště, vytáhneme stativy, připravíme foťáky a vlastně začneme pracovat na tom projektu potom, který máme zadaný. Když děláme v animacích nějaké filmy, tak paní učitelka zadá nějaké to dané téma a my si pak vymýšlíme scénář a pak nějaké ty věci, co na to potřebujeme a různé jiné věci. Pak se to už jenom udělá, zkompletuje a pak se už jenom dívá na to. A není strašidelný? No, já nevím, jak se tomu říká přesně, nějaký thriller, nějaké strašidlo by tam být mělo, ale... Ty jsi se snad úplně zbláznila, jdu pryč! Ale nejdeš, to bude dobré. Jasně, jako moje pololetní vysvědčení, když se ale zbláznila. Prosím tě, jdeme si Noc alchymistů, to je už tradiční a přitom svým způsobem netradiční podvečer otevřených dveří v Otrokovické průmyslovce. Na školních chodbách i učebnách předvádějí studenti zajímavé chemické pokusy, které prezentují přímo před očima návštěvníků. Je to již tradiční akce, kterou chceme propagovat nejen chemické obory, které se u nás ve škole vyučují, ale také samozřejmě celou školu a nově i experimentárium, které jsme dneska otevřeli také. Co se týká těch chemických oborů, které tady ve škole máme, tak bych chtěl opravdu vypíchnout právě obor aplikovaná chemie. Především jejich žáci se spolu podíleli právě na tady tohleté dnešní akci. Aplikovanou chemii máme zaměřenou na analytickou chemii anebo na farmaceutické substance a chtěl bych upozornit na to, že od nového roku chceme otevřít ještě technologie polymerů, což určitě bude velmi zajímavý obor související hodně s praxí a s firmami, které tady ve škole u nás také kooperují.
nalezají absolventi právě těch chemických oborů uplatnění v praxi? Jednoznačně. Právě proto spolupracujeme s firmami, které jsou tady v okolí, ať už zmíním firmu Continental Barum, tak nově spolupracujeme velmi úzce s Mitasem, případně s Fatrou na Pajdla a s dalšími gumárenskými a plastikářskými firmami, které tady jsou. A opravdu zájem o naše žáky je poměrně velký, což dokládá například i to, že dnes jsem rozděloval stipendia ve výši 30 000 korun právě jenom pro žáky z oboru gumář plastikář. Otrokovická průmyslovka ale není jenom aplikovaná chemie? Ne, samozřejmě. My se snažíme naši školu v této chvíli opravdu orientovat do chemického směru, ale dále potom do strojírenského směru. V tom strojírenském směru jsme zaměření do aplikovaných oborů, ať už je to automechanik, autokarosář, případně autoelektrikář, ale máme i samozřejmě maturitní obor a tady tenhle ten maturitní obor je, nebo respektive začíná být také velmi žádaný. Kromě všech tady těchto oborů, ale nesmíme zapomenout na naše kuchaře čišníky, které máme opravdu velmi dobře zaobstarané s jejich provozem, zejména na 21. budově ve Zlínském kraji. A potom všechny stavební obory, kde se nám zdá, že ten zájem o stavební obory začíná opět stoupat, což je velmi dobře, protože si myslím, že i řemeslo stavební má velkou budoucnost. Pokud by chtěl někdo z deváťáku se přijít podívat do školy a měl by třeba zájem tady studovat nebo se vyučit, má nějaké možnosti? Ano, my jsme pořádali dny otevřených dveří, samozřejmě takové ty velké, ale pořád ještě v lednu, každou středu od 14 do 17 hodin můžou přijít se podívat i s rodiči k nám do školy, vždy se jim bude někdo ochotně věnovat. Možná bych ještě chtěl zmínit to, že opravdu máme facebookové stránky zaměřené na naše experimentárium Otrokovice a samozřejmě internetové stránky, webové stránky, kde jsou veškeré informace nejenom o dní otevřených dveří, ale o veškerých oborech, které u nás ve škole máme. Náměstí před Otrokovickou besedou zaplnili stovky lidí, aby si společně zaspívali vánoční koledy. Známé melodie zaspívali žáci otrokovických základních škol. Thank you.
bon na pinu ty duhuj daj duhuj daj duhuj daj da. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat. Ajda. A ty jako na píšťalku, duhuj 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 daj. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat. Na housličky, hudry, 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 dá. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat. A ty havru na tu pasu, ruka, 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 dá. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat.